Pogratulovat našemu týmu. Hráli velmi dobře, potvrdili vlastně ty své kvality, velké individuální schopnosti a hlavně v útoční fázi, kdy se dostávali do šancí, tak tam měli velkou kvalitu a nakonec nám to ukázali, když ještě bohužel jsme vlastně ty branky jako připravili, takže soupeř se s tím dovedl poradit a i když v podstatě jsme hráli ještě o ten bod, tak se nám ještě nepodařilo. İstiyorum. Çok iyi bir oyun ortaya koydular. Bireysel becerilerinin, yeteneklerinin övüldüğü kadar iyi olduğunu gösterdiler. Ve çok kaliteli ayaklarla iyi bir oyun ortaya koydular. Özellikle hücum anlamında hem organizasyon hem de hücum aksiyonlarını bitirme anlamında iyi pozisyonlar ortaya koydular ve kalemizde verdiğimiz iki açıkta genel olarak fazla alan vermedik, fazla hata yapmadık ancak verdiğimiz iki açığı da değerlendirip gol atmayı başardılar. Beraberlik için şanslar bulmaya çalıştık ama nihayetinde yenildik. Türkiye'yi tebrik ediyoruz. Před takovým publikem, i když nebyli naši fanoušci, tak bylo to úžasný, skvělá atmosféra. Takhle by to mělo být každý zápas. Çünkü oyuncular her zaman böyle coşkulu taraftarlar önünde oynamak isterler. Dolayısıyla keşke her maç böyle olsa. Ten první gol v podstatě tam jsme udělali chybu ve špatném postavení. Nakonec se tam dostalo úplně hráč mezi dvěma našimi obránci, tam prošel docela jako jednoduše. Příliš. No a ten druhý gol to bylo jasný, jo, a samozřejmě to bylo vlastně nepřesnost a soupeř nějak potrestal. A jinak samozřejmě to hodnocení si pak zhodnotíme konkrétně po ty chyby. A nás potěšili, jo, ty hráči, tyhle nováčci, výrazně třeba oni chytili, jo, jsme to tady probírali. Dneska nastoupili zase těžkého zápasu, který se tam dostali a taky určitě nesklamali, takže dneska to bylo vidět, že to bylo těžší a pro mě to byla velká zkušenost a záleží jenom na nich, jak budou pokračovat, jak budou hrát, jestli prostě se sem dostanou, udrží a prostě opakované výkony doma byli za určitě. Türk milli takımı her zaman harika bir takım. Bir kere Türk halkı futbolu çok seviyor. Futbolla yatıp kalkıyor. Buraya geldiğimizde de bunu gördük. İnsanlar futbolu çok seviyorlar. Oyuncular oynadıkları oyundan çok zevk alıyorlar ve zaten çok da bireysel yetenekleri yüksek, kaliteli ayaklar var. Ve daha önce Beşiktaş'la, Fenerbahçe'yle vesaire buraya karşılaşmaya geldiğimizde her zaman taraftarın da ne kadar iyi olduğunu gördük. Taraftar Türk takımları için 12. oyuncu gücünde.